Hezké odpoledne, vážené kolegyně zastupitelky, vážení kolegové zastupitelé, milí přítomní. Vítám vás na dnešním zasedání zastupitelstva města, prvním letošním v roce 2017. Dovolím si říct si na úvod, že zasedání bylo řádně svoláno a vyhlášeno na úřední desce. Je přítomna nadpoloviční většina členů zastupitelstva, čili jsme usnášení schopní. Omlouvá se pan inženýr Svoboda, paní inženýrka Knoflíčková a Honza Schneider avizoval o něco pozdější příchod. Jinak jsme komplet, jestli se nepletu. Zápis předchozího jednání byl řádně ověřen a nebyly proti němu vzneseny připomínky. A obligátně připomínám, že z dnešního zasedání je rovněž pořizován audiovizuální záznam, takže na to upozorňuji všechny přítomné. Tradičně zvolíme dva ověřovatele, posledně jimi byly paní doktorka Zhořová a paní inženýrka Brzobata, takže přeskočíme na stůl po mé pravici a navrhnu paní doktorku Pozděnovou a Zdeňka Kunického. Zeptám se tedy kolegů, kdo je pro, aby tyto dva byli zvoleni jako ověřovatele zápisu. Nech zvedne ruku a zmáčkne tlačítko. Tak, výborně, děkuji. Zapisovatelkou určuji Michálu Čicovou a nyní bychom měli přistoupit ke schválení programu jednání. Program jednání byl v návrhu zveřejněn a všem rozeslán. Já bych si dovolil navrhnout dvě drobné změny. Za prvé, za bod číslo 1 zahájení bychom chtěli zařadit bod číslo 2 s názvem Aktuální informace ve věci změn zdravotní péče v nemocnici Tišnov, který předkládá místostarosta Martin Sebera. Body číslo 2 až 11 by se tedy přečíslovaly na číslo 3 až 12. A druhá změna je v bodě číslo 7, kde bychom ještě zařadili jeden zápis zasedání osadního výboru Hájek Hajánky a nově by bod programu zněl zápis číslo 10/2016 a zápis číslo 11/2016 ze zasedání osadního výboru Hájek Hajánky. Takže to dvě změny, které bych si dovolil navrhnout. Tam se kolegyně a kolegů zdali mají nějaký návrh na doplnění či změnu programu. Nevidím, nechám tedy hlasovat o programu dnešního zasedání s uvedenými změnami. Kdo je pro, nech zvedne ruku a zmáčkne tlačítko. Děkuji vám.